den. Dneska bych vám rád ukázal na to, jak budu přežívat, jo, to všim svoje první video, budu přežívat v této divočině. Už jsem si natěžil 3 vlny a jednu kytičku. Tak, tamhle je několik oveček, takže tam jsem si nazbíral a je tam láva. Takže bychom se tam mohli vydat a mohli bychom na tam něco udělat. Vezmeme si torčky. A první, co bychom si měli udělat, je kraftovací stoleček. Tak, máme kraftovací stoleček a uděláme si sekeru. Aby nám lépe šlo těžit dřevo. Tak. A vytěžíme si nějaké dřevo. Teďka se natěžíme nějaké to dřevo. A já už tady nedosáhnu, takže budeme muset nechat skoro. Tak. No ale akorát jsem to natěžil. Tak, tady to vytěžíme. A už nám to možná bude stačit. No a ještě radši tak, potom jeden strom. Tak. Tak. Už to bude. A třeba tady ten. Takhle. A teď, až si ho dotěžíme, tak si vytvoříme vlastní domeček. Takže uděláme si ho takový ne úplně nejhorší, ale ne úplně nejlepší. Jinak ještě mezi tím, předtím, než jsem začal natáčet, tak jsem se koukal tady nedaleko a je tam nějaká divná hlína. A tamhle jsou dokonce kusy kobolstou. Tak tahle ta hlína, tak kdyby někdo věděl, k čemu je, tak mi to prostě napište do komentáře. A já se teďka podívám, co to tady je. Tím nevidím nic, ale tohle je hezké. No a teďka vám ukážu tu lávu, jestli jsem říkal. A je tady prostě láva. Tamhle už to hoří. Tady máme hodně lávy. A tady někde blízko ní si posadím domeček. Ne, samozřejmě, že tady položím blok. To by hned schořel. Takže v tom případě pro toto opatření si ho postavím třeba tady. Takže uděláme si dřeva a budeme stavět. Takže si postavíme takový malý příbytek. Tak, malý střih, protože tady takové malé nedopatření kvůli ohledně stavbě a no prostě musel se něco vyřešit, takže už jsem zpátky a stavím domeček, už je skoro hotový, už jenom střecha a jdeme dovnitř. Asi vytěžíme hlínu dole, aby jsme mohli se zamat střichy, zase budou další. Bylo další nedorozumění. Tady se to furt něco stává. Omlouvám se. A lepší díl nebude nám to stačit. A tak ten poslední dáme. A nebo ten poslední musíme dáme tam kartovací stoleček. Tak, teďka si uděláme dveře. Ne, neuděláme si dveře. Jenže potřebujeme něco, z čeho bychom si je udělali. Tak. A pak si uděláme postel. Takhle. Takže si sem dáme pochodně. Dveře.
No, a můžeme čekat na zemínky. Já mu se podívám. Takhle. Jo, a těším se na další díl. Takže se mějte a ahoj.